Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý. A když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. James Howard Kunstler. Naléhavá záležitost. Pokud vláda může pozastavit vaše práva kdykoliv usoudí, že je něco krizové, nemáte práva. Máte povolení. Zatímco naše země prochází smrtícími následky operace COVID-19, Světová zdravotnická organizace VHO dokončuje pěknou svinárnu nazvanou Pandemická smlouva o mezinárodních zdravotnických předpisech IHR. Nebo iniciativa Jednozdraví, což je globalistické uchvácení moci převlečené do svatého bílého hávu veřejného zdravotnictví. Dohoda, která má být dokončena koncem tohoto měsíce, přenechá zbytky vaší svobody této nikým nevolené byrokracii v zájmu globální rovnosti a inkluzivity což znamená další uzavírání, neustálý dohled, nucené očkování, omezování léků a cenzuru každého, kdo vysloví opačný názor na tyto akce. Zní vám to povědomně? Ano, je to opět COVID-19, druhý pokus o kontrolu všeho, co děláte a každé volby, kterou můžete učinit, ze strany spolku vlád a korporací, Jinými slovy, mezinárodní bandy fašistů. VHO je agenturou Organizace spojených národů, která je řízena ze Švýcarska. Možná si vzpomenete, že je to stejné místo, kde sídlí Světové ekonomické fórum, tedy VEF neboli Davos. VEF už léta vydává plány na technofašistický globální režim, v němž jak otevřeně tvrdí, nebudete nic vlastnit a budete šťastní a jíst brouky. Tito ptáci si nedělají legraci, ačkoliv každý může vidět předváděnou megalománii grandiózní vůli k moci, která usiluje o podmenění plepsu světa, a radikální snížení našeho počtu, aby zvýlající malá elita mohla vstoupit do postmoderní, techno utopie, nezatížené námi neužitečnými jedlíky. Korporátní peníze a organizační mojo Davosu stojí za tím, co se rovná vražednému vyděračskému plánu, který se maskuje jako prevence nemocí. Farmaceutické společnosti jsou samozřejmě v popředí zájmu. Vydělají stovky miliard dolarů na distribuci svých povinných vakcín, které, jak už víte, nebudou řádně otestovány. A jak se v současnosti ukazuje na očkování COVIDem, jsou skrytě navrženy tak, aby zabili co nejvíce lidí během dlouhého období tím, že vypnou přirozenou obrany schopnost imunitního systému což zaručuje zmatení a podřízení se zblblých mas. Může to znít jako paranoidní sci-film, ale bohužel první fáze již nastala počínaje rokem 2020. A protože farmaceutické společnosti zajišťují většinu příjmu z reklamy pro kabelová spravodajská média, byli jste úspěšně zblbnuti, abyste neviděli, co se kolem vás děje, spoustu nemocí a smrti. K povaze megalománie naštěstí patří, že si o své moci vždycky myslí příliš mnoho a sahá příliš daleko. Za prvé, tuto smlouvu VHO musí podepsat její členské státy. Ne všechny jsou však ochotné to udělat a jedním z nich bylo Slovensko, jehož premiér Robert Fico byl postřelen několik dní poté, co oznámil, že jeho země se od smlouvy odhlásí. Kotérie USA, za níž stojí senilní a neschopný Joe Biden, se horlivě snaží, abychom smlouvu podepsali, a to především proto, že velká část globální Big Pharma působí v naší zemi a pronajímá si tolik členů kongresu, zejména většinu demokratické strany. Podle americké ústavy nemůže prezident dodržovat mezinárodní smlouvu bez souhlasu Senátu dvěma třetinami jeho členů senátor Ron Johnson je nejaktivnější postavou tohoto orgánu, který vyšetřuje zločiny COVID-19 a organizuje hlasování proti smlouvě, což prohlašuje všech 49 republikánských senátorů. K ratifikaci smlouvy s o dvou třetinou většinou tedy nemůže dojít. Všimněte si však, že stínová vláda, kterou řídí Joe Biden, dělá nejrůznější věci v otevřeném rozporu s ústavou a rozhodnutími nejvyššího soudu USA o tom, co je podle ústavy přípustné, například ruší kolosální částky dluhů z vysokoškolských půjček. Režim Joe Bidena je bezprávný. Každý, kdo sleduje zlovolné stíhání kandidáta Donalda Trumpa a masové schromažďování protestujících je 6 vidí, jak to funguje. Proto vám doporučujeme, abyste volali a psali svým voleným zástupcům v kongresu a ujistili se, že výkonná moc, tedy Bílý dům a jeho agentury, dostane zprávu žádná dohoda o smlouvě s VHO. V současné době probíhají i další trendy, které nám mohou pomoci uniknout tomu, co se rovná globalistickému státnímu převratu. Jedním z nich je, že ekonomický a politický rozpad západní civilizace směřuje opačným směrem než extrémní centralizace moci, kterou představuje VHO. Věci se hroutí, zejména věci organizované v gigantickém měřítku. Stačí se podívat na chaos, který v Americe zachvacuje korporatizované lékařské praxe a konglomerované nemocnice skorumpovanost a degenerace národních vlád s jejich kolosální byrokracií dosáhla takového stupně, že si toho mezi lidmi, kteří jim podléhají, jen málo kdo může nevšimnout. To vyčerpalo jejich legitimitu a přimělo občany k nedodržování jejich stále šílenějšího diktátu. Podle ústavy jsou povinnosti, které nejsou stanoveny v rámci federální pravomoci ponechány na státech. Veřejné zdraví je jednou z nich. Generální prokurátoři 22 amerických států proto v dopise Joe Bidenovi deklarovali svůj nesouhlas se smlouvou VHO a záměr ignorovat její příkazy. Zůstává otázkou, zda se globalistům podaří pomocí nového umělého patogenu z jejich četných laboratoří pro výrobu biologických zbraní vyvolat další pandemickou hrůzu a zastrašit tak světovou populaci. Aby se nechala postrkovat. Nepochybujte, že se o to pokusí, zejména v roce, kdy se v mnoha zemích budou konat volby. A nenechte se znovu napálit, až to udělají. A pojďme dál. Je tu necenzurovaná pravda. Celkem devět zemí EU odmítlo podepsat dokument, který oslavuje LGBTQI agendu. EU je známa tím, že klede důraz zejména na podporu LGBTQI agendy a islamizace. I když je obojí vzájemně zcela nekompatibilní, Brusel se zaklíná jak zvyšování práv LGBTQI, což se v podstatě znamená jejich nadřazování, tak bojem proti islamofobii. V pátek byla na pořadu dne práva LGBTQIA, tedy jejich dalšího údajného, dalšího rozšíření. Tak nějak netuším, jaké další rozšíření práv by ještě mohl chtít Brusel umožnit, když už nyní jsou zejména různí trans, nebinární, fluidní a nevím jaký další značně nadřazování. To bylo znát například na poslední Eurovizi, ale vidíme to i na zařazování tzv. transžen, tedy biologických mužů do ženských sportů, čímž v podstatě dochází k diskriminaci biologických žen. Nicméně v EU mají pocit, že je nutné LGBTQIA ještě nadřadit. Proto také vznikl dokument, který žádá další rozšíření práv této již nyní silně podporované skupiny. A zde musím po druhé za dobu této příšerné vlády kvitovat, že konečně něco udělala dobře. Poprvé to bylo, když zrušila povinné covid očkování. Patříme totiž k devíti zemím EU, které odmítly tento idiotský dokument podepsat. Celkem 18 zemí EU tak dokument, se kterým přišlo belgické předsednictví, podepsalo. Pod názvem LGBTQIA+, Síla rozmanitosti oslavila EU pod belgickým předsednictvím 17. května za peníze daňových poplatníků svátek Globohomo. Poté byl podepsán dokument, který měl údajně pro následované menšině zaručit ještě více práv a výsad oproti normálním lidem. V popředí Rakousko, Belgie, Kypr, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Německo, Řecko, Irsko, Lucembursko, Malta, Nizozemsko, Polsko, Portugalsko, Slovinsko a Španělsko. Ale ne každý souhlasí s barevným kouzlem. Stále více národů se této agendě brání. Bulharsko, Česká republika, Chorvatsko, Itálie, Lotyšsko, Litva, Rumunsko, Slovensko a Maďarsko tuto šílenost nepodepsali. Belgické předsednictví rady je obzvláště pestré a rozmanité. Na magické domovské stánce kví si můžete přečíst. K zajištění rovnosti a rozmanitosti pro všechny občany existuje několik krátkodobých a dlouhodobých iniciativ na evropské a vnitrostátní úrovni. Níže uvedeno několik příkladů kdy se belgické předsednictví a EU zavázali k inkluzivnější a rozmanitější společnosti. Ve skutečnosti nikdo nedokázal autorovi těchto řádků ukázat, kde jsou v západní Evropě homosexuálové utlačování nebo neviditelní. Naopak LGBT duhová agenda je všude, potkává se na každém kroku. Naproti tomu normální lidé, Normální pohlaví a tradiční rodina s otcem, matkou a dětmi žádnou lobby nemají. Jsou považováni za pravicové radikály a jsou znevýhodňováni a diskriminováni, kdekoliv je to možné, ze strany představitelů strany Globalistické jednoty. V dokumentu se dál uvádí, jednou z priorit Belgie je usilovat o evropskou společnost, která je otevřenější genderově rovnoprávnější a spravedlivá pro všechny. Krátce před Pride předsednictvím mimo jiné pořádá ve dnech 16. a 17. května konferenci na vysoké úrovni o právech komunity LGBTQIA+, a o tom, jak je EU a její členské státy mohou dále prosazovat. 17. květen je také Mezinárodním dnem proti homofobii, transfobii a bifobii. Vrcholem konference bude podpis deklarace o respektování, implementaci a ochraně lidských práv LGBTQI plus lidí. Zvláštním výsměchem pro všechny daňové poplatníky je následné prohlášení, že chtějí zejména zaručit bezpečnost LGBTQI lidí. Všichni žijeme v Evropské unii, kam mohou zločinci z celého světa vstupovat do všech zemí bez bezpečnostní prověrky, žít na úkor sociálního systému a páchat zločiny proti životu a zdraví. V mnoha městech EU není nikdo v bezpečí před násilím na životě a zdraví, před útoky na sexuální integritu nebo dokonce před skupinovým znásilněním, které se v posledních letech tak rozšířilo. To vše jsou skutečné problémy. Ale Brusel zajímavý jen zájmy LGBTQI, což je ostatně jedna ze skupin, se kterou se budoucí chalifáty, které zde EU soustavně buduje, vypořádávají jako první. 17. května následovalo 18 zemí EU výzvu Belgie a v písemném prohlášení se zavázali pokračovat v prosazování lidských práv. LGBTQ lidí. Lidská práva všech ostatních občanů asi nejsou tak důležitá. Období covidu se všemi opatřeními to ukázalo. Signatářské státy se dohodly znovu potvrdit svůj závazek podporovat rovnost a předcházet diskriminaci a bojovat proti ní, zejména na základě genderové identity, Genderového vyjádření, pohlavních charakteristik a sexuální orientace. Dále prosazovat právní ochranu a uznávání základních práv LGBTIQ lidí a plně zajistit nediskriminaci ve všech oblastech života a plné uplatňování práva EU. Zůstanou v odhodlání bojovat proti šíření dezinformací a instrumentalizaci LGBTIQ lidí. Dále budou zlepšovat ochranu LGBTIQ lidí online i offline před všemi formami vyloučení, nenávisti, diskriminace a násilí, včetně zákazů konverzních praktik. Zavazují se nadále podporovat práci na sociální akceptaci LGBTIQ lidí a vytváření koalic, protože to je klíčový prvek v boji proti růstu a vlivu anti-LGBTIQ hnutí, které popírá plné požívání lidských práv a podkopává každého. Dále zajistí rovný přístup ke zdravotním službám pro LGBTIQ osoby s přihlédnutím ke jejich specifickým potřebám. Zajištění právního postavení pro páry stejného pohlaví při aplikaci judikatury Evropského soudu pro lidská práva budou pokračovat v ochraně a podpoře organizací občanské společnosti a obránců lidských práv, kteří obhajují práva LGBTIQ lidí. Přijmou anebo aktualizují národní akční plány a implementují strategie k zajištění rovnosti LGBTIQ v pravomoci členských států v souladu se strategií rovnosti LGBTIQ a pokyny pro strategie a akční plány pro zlepšení rovnosti LGBTIQ, které připravila EU LGBTIQ Equality Subgroup. Zavazují se pokračovat ve spolupráci v rámci podskupiny pro rovnost LGBTIQ, která má vysokou odpovědnost za provádění strategie rovnosti LGBTIQ v oblasti nediskriminace, rovnosti, rozmanitosti a boje proti násilí a trestným činům z nenávisti. Podpoří opětovné jmenování komisaře pro rovnost v nové komisi, který se bude i nadále zaměřovat a podporovat závazek EU k začlenění a rovnosti pro všechny, přičemž zvláštní pozornost bude věnována právům LGBTIQ lidí. Mimochodem, co na odmítnutí říkají piráti největší podporovatelé LGBTQIA agendy? Pro ty musí být odmítnutí dokumentu jejich koaličními partnery pořádně ledovou sprchou. A ještě jednou, tentýž zdroj. Britská justice po staletích končí s parukami u soudů, protože vadí Černochům. Je celkem běžné, že se postupně upouští od některých archaických zvyklostí, nicméně zpravidla je důvodem právě onen přežitek. Pokud by tak tomu bylo i v případě paruk, které jsou už nějakých 400 let používány v britském soudnictví, vlastně by na tom nebylo nic zvláštního. Jenže zde byly o ním důvodem stížnosti černochů, kterým se na jejich vlasy tyto paruky nasazují velmi špatně a odmítají je proto nosit. Po stížnostech, které považují tyto pokrývky hlavy za diskriminační pro afrovlasy, se britský soudní systém chystá přehodnotit povinnost tradičního oblékání. Ve Velké Británii by mohly být tradiční paruky, které nosí soudci a právníci již brzy opuštěny z důvodu rasové diskriminace. Tato tradice, která sahá až do 17. století, byla předmětem silné kritiky ze strany několika černožských právníků, kteří ji považují za diskriminační vůči lidem z afrovlasy. Tito právníci jednoduše požádali o zrušení povinné paruky, kterou považují za archaickou. O zrušení paruk se začalo uvažovat poté, co Michael Etienne, právník z Afrovlasy, v roce 2022 vyvolal veřejnou debatu tvrzením, že byl u soudu pokárán za to, že nenosil paruku a pohrozili mu správními sankcemi. Tak mě tak napadá, Zda se nezačnou ze stejného důvodu rušit i jiné pokrývky hlavy. Namátkou u vojáků, hasičů, ale třeba i ve sportech, jako je cyklistika, vodní sporty, jezdectví a podobně. A nyní se skočíme podívat na jednu záhadu do Izraele. Je tu česká věc s odvoláním na Times of Israel. Jedině v Izraeli neklesá porodnost. Čím se tam očkovalo proti koronaviru? Další konspirační teorie se stane realitou. Izraelská média zveřejnila údaje o porodnosti v zemi. Ta v době po koronavirovém očkování překvapivě nijak nepoklesla a naopak se držela více méně na úrovni před koronavirem. Loni dosáhla téměř plus 2%, a v zemi se narodilo 189 tisíc dětí. Úmrtnost naopak zůstala na 60 tisících osobách a ani tam nedošlo v posledních letech k nějakým výkyvům. To výrazně koliduje s ostatními zeměmi v Evropě, USA i jinde, kde díky masivnímu očkování došlo k prudkému poklesu porodnosti, a naopak od začátku očkování došlo k významnému nárůstu úmrtí, která lze rovněž často spojit právě s očkováním experimentálními vakcínami. Je jedno, zda se jedná o Česko, Spojené státy, Německo či Austrálii. Podle dostupných izraelských statistik nedošlo k žádným demografickým změnám mezi jednotlivými skupinami obyvatel Židy, Araby a ostatními. U všech zůstávají demografická data stejná jako v době před covidem. Detaily si můžete nastudovat. Pro srovnání v Česku, které má díky imigraci nyní skoro 11,3 milionů obyvatel, se narodilo kolem 80 tisíc dětí a před koronavirem to bylo při nižším počtu obyvatel kolem 105 tisíc dětí. V Izraeli žije nyní kolem 9 milionů obyvatel bez palestinců a rodí se tam dvojnásobek dětí. Izrael přitom údajně byla očkovací laboratoř a očkovalo se tam údajně právě problematickými vakcínami od Pfizeru a Moderny. Jenže jakýmsi zázrakem tam nevidíme žádné problémy s početím u očkovaných žen ani nárůst úmrtnosti očkovaných. Je proto na místě se ptát, jak je to možné. Odpovědí se nabízí několik a je na úsudku čtenáře anebo posluchače, jakou si sám vybere. Za prvé, v Izraeli se očkovalo ve skutečnosti jiným druhem vakcín než zbytek světa. Za druhé, v Izraeli žádná masivní očkovací kampaň ve skutečnosti neproběhla a byla to jen PR kampaň ve světových médiích, která měla přesvědčit zbytek světa, že i židé se očkují. Za třetí, kombinace bodu jedna a 2. A za čtvrté stal se biblický zázrak a židé byli jako vyvolený národ vyšší mocí uchráněni vedlejších účinků podivných vakcín, které jinak hubily goje, tedy nežidy, po celém světě. Obvinování židů z očkovací genocidy je primitivní antisemitismus. Tak to skoro vypadá, že se nám konspirační teorie o původu organizátorů korona a skutečném cíli očkování mohou velmi brzy proměnit v realitu, jako už v mnoha případech. A před námi je časopis Argument. Přijde k nám válka. Politolog Oskar Krejčí se ve své glose zamýšlí nad velikostí rizika, že válka na Ukrajině se bude rozrůstat a Česko bude do bojů bezprostředně zataženo. Atentát na slovenského premiéra Roberta Fica znovu připomněl, že násilí z politiky nevymizelo. Je vždy přítomné jako možnost a někdy se projeví jako hrůzný fakt. Je důležité na to nezapomínat nyní, kdy se pokračující štěpení západní společnosti propojuje s narůstajícím chaosem v mezinárodních stazích. To vyvolává u lidí pocit nejistoty, na jehož prohlubování se podílejí jak politici, tak novináři, ale i rostoucí nevzdělanost. Politici ve svých kampaních přiostřují, protože neumějí uchopit věcná témata a nechají se vést mediálními agenturami. Novináři, které manažeři lidských zdrojů vybírají do sdělovacích prostředků podle striktně vymezených ideových kritérií, se ženou za senzacemi. Epidemie nevzdělanosti zasáhla nejen politiky a novináře, ale i veřejnost. Nevzdělanost je politický činitel, protože vědění je nejvýznamnější překážkou bujícímu vlivu slepých emocí. Emoce s nadšením přijímají démonizovanou personifikaci politických a ideových rozdílů, situaci dramatizují a odlišťují jednotlivce i celé národy. Emoce pomáhají uzavírat mysl, znemožňují příjem informací, které by spochybnili zaujatou pozici, případně tyto informace převyprávějí. Věrohodným se jeví jen ten, kdo kolem sebe pálí všechny mosty a bourá pomníky, znakem odanosti se stala vulgárnost. Na šíření takovýchto emocí se zásadním způsobem podílejí sdělovací prostředky, přičemž nejen konspirační weby, ale i aktivistická veřejnoprávní média vytvářejí bubliny, v se nekritičtí věřící navzájem nadšeně utvrzují ve svých omilech. V tomto všeobecném zmatku by se mohlo zdát, že není důvod pozastavovat se nad nezodpovědnými výroky ministrině obrany, ministra zahraničí nebo náčelníka generálního štábu z malého státu uprostřed Evropy. Jsou to přece pouze málo významné produkty doby. Problém ale je, že tito vládní činitele živí strach i beznaděj, vyvolávají hysterii a zásadním způsobem se podílejí na rostoucích obavách veřejnosti, že válka ve střední Evropě je na spadnutí. Možnost války ve střední Evropě je dnes především spojována se situací na ukrajinském válčišti. Válka by mohla vstoupit do Česka či na Slovensko v okamžiku, kdy státy Severoatlantické aliance pošlou vojáky do boje proti Rusku. Přítomnost vojáků aliance na ukrajinském bojišti může ale mít při použití nejaderných zbraní pět základních podob, které mají odlišný vliv na střední Evropu. Před něj jsou to poradci. Ti ze zemí NATO se v ukrajinské armádě a zpravodajských službách Objevili hned po svržení prezidenta Viktora Janukoviče a po ruské intervenci se jejich počet rozhodně nezmenšil. Druhou podobu zapojení západních vojáků do bojů na Ukrajině představují jednotliví dobrovolníci a žoldnéři, i ti již na ukrajinském bojišti působí, ovšem nerekrutují se pouze z členských států NATO. Z ruského oficiálního zpravodajství je patrné, že tito bojovníci, jejich výcvik, shromaždiště i nasazení jsou druhou stranou pečlivě sledováni. Třetí typ nasazení vojáků ze zemí NATO by mohly tvořit útvary soukromých vojenských společností, jako je Americká akademie, dříve Blackwater. Ty sice nepatří do pravidelné armády, ale mohou převzít placenou zakázku od ministerstva obrany. V Afganistánu zahynulo více kontraktorů z USA než vojáků pravidelné americké armády. Tento postup umožňuje vládě zbavit se odpovědnosti v případě nerespektování válečného práva ze strany žoldnéřů, ale také za ztráty těchto soukromých armád. Jen na okraj. Eric Prince, zakladatel americké společnosti Blackwater, je uváděn mezi možnými kandidáty na post ministra obrany USA Případné vládě Donalda Trumpa. Čtvrtý stupeň eskalace zapojení konvenčních sil NATO na Ukrajině představuje přímé nasazení vojenských útvarů pozemních, leteckých, námořních a podobně jednotlivých států ze Severoatlantické aliance, ovšem nikoli jako společná akce NATO. Jednalo by se, alespoň formálně, pouze o rozhodnutí vlád států, jako je Česko, Polsko, Velká Británie či Francie. Až jako poslední, tedy vrchol eskalace, si lze představit oficiální akci formálně vyhlášenou a na základě rozhodnutí NATO, tedy akce formálně řízené štábem aliance. Tento stupeň nasazení vojáků NATO na ukrajinském bojišti by mohl vytvořit situaci, kterou ruská vojenská doktrína z roku 2014 charakterizuje jako ohrožení životních zájmů, což zakládá důvod k použití jaderných zbraní jako první. Ruská federace si vyhrazuje právo použít jaderné zbraně v případě agrese proti Ruské federaci s použitím konvenčních zbraní, kdy je ohrožena samotná existence státu. Praví se v článku 27 tohoto dokumentu. Nukleární zbraně První model Nasazení konvenčních sil NATO na Ukrajině vytvoří situaci, v níž by se mohla Moskva cítit do té míry ohrožena, že bude zvažovat nutnost použít jaderné zbraně. Proto se o nukleárních zbraních mluví jako o zbraních odstrašujících, nutí politiky a vojáky ke zdrženlivosti, k opatrnému rozhodování o eskalaci a to i v rámci konvenčních sil. To samozřejmě nevylučuje, ale naopak vyžaduje hru nahodného a zlého policistu. Pouze věrohodnost použití nukleárních zbraní vytváří v tomto světě nukleární iracionality rozumný důvod je nepoužít. Nezbývá než doufat, že politici a vojáci, kteří o použití jaderných zbraní rozhodují, mají více rozumu než nezodpovědní čeští vládní činitele. Před zvěstí nukleární konfrontace by se mohlo stát odstoupení některé nukleární mocnosti od smlouvy o zákazu pokusů jaderných zbraní. V případě, že převládnou emoce plus neznalost a jaderná válka vypukne, mohla by probíhat podle jednoho ze dvou hlavních scénářů. Tím prvním a nejčastěji diskutovaným je vize totální války s nasazením strategických zbraní hned na začátku konfliktu. Strategické jaderné zbraně mají schopnost jednorázovým úderem zničit politická, vojenská, ekonomická a kulturní centra protivníka. Z se uvádí, že nálože s touto funkcí mají sílu nejméně 100 kiloton TNT a dosahují až několika megatun TNT. Jaderná bomba svržená na Hirošimu měla sílu přibližně 15 kiloton TNT. Útoch strategickými zbraněmi se může opírat o přesvědčení, že zvítězit může jen ten, kdo zaútočí první, nebo může být rozkaz vydán proto, že někdo uvěřil ve vlastní převahu, například díky vybudování globálního protiraketového štítu. Někdy se trvání takovéto války odhaduje přibližně na 30 minut, což je čas, který mezikontinentální balistické rakety potřebují na přelet severního polu z USA do Ruska či naopak. Realizace tohoto scénáře brání fakt, že dva státy, USA a Rusko, mají tak velký strategický potenciál, že získali schopnost druhého, tedy odvetného úderu, i v případě nenadálého napadení protivníka plnou silou v jeho strategické triádě. Mezikontinentální rakety, ponorky a bombardéry zůstane vždy dostatek sil na úplnou devastaci útočníka. Podle Federace amerických vědců má Rusko rozmístěno 1710 a USA 1610 strategických jaderných náloží. Některé výpočty říkají, že stačí 100 takových náloží, které zasáhnou ekonomické uzly, aby život v dané zemi ztratil současnou civilizační úroveň. Použití všech náloží je někdy spojováno se zánikem lidstva, nukleární zimou, Jaderným hladomorem a podobně. Nukleární zbraně druhý model. Eskalace, kdyby se k totální jaderné válce směřovalo postupně, představuje druhý model jaderné války. Základem takové vize je představa možnosti omezeného jaderného úderu s lokálním dosahem tedy ne proti politickým a vojenským centrům protivníka možná i manifestačně proti nějakému zástupnému cíli, či na vojensky málo významném území. Takový začátek by mohl mít podobu použití taktických jaderných zbraní, například na ukrajinském bojišti. Omezená jaderná válka je křižovatkou, z níž vedou dvě cesty. Na začátku té první je poznatek, že hodnoty, kvůli kterým je válka vedena, jsou nízké ve srovnání s rizikem vzájemného vyhlazení. Pak by mohl následovat přechod na nižší úroveň konfrontace bez jaderných zbraní, případně jednání a kompromisní dohoda. Druhou cestu představuje další eskalace, zásahy stále cenějších objektů a teritorií, přičemž závěr takového stupňování představuje totální jaderná válka, popisovaná v prvním modelu. V představě omezené jaderné války hrají významnou roli taktické jaderné zbraně. Ty by měly být použity přímo na bojišti, tedy v oblasti působení vlastních či spojeneckých sil, nebo dokonce na území spojence. Uvádí se, že takové nálože mají sílu v rozmezí méně než 1 kilotuna až 50 kilotun TNT. Taktické jaderné zbraně mají ale složitou povahu. Jeden z důvodů, proč USA odstoupili od smlouvy o likvidaci raket středního a kratšího doletu je fakt, že mohou poskytnout Pentagonu zvláštní výhodu. Jejich rozmístění v západní Evropě umožňuje rychlý zásah geopolitického jádra Ruska, což jim dává charakter strategické zbraně. Tuto vlastnost obdobné ruské rakety rozmístěné na území Ruska či v Bělorusku ve vztahu ke geopolitickému jádru USA nemají. Obdobně rozpornou funkci mají americké řízené termonukleární bomby skladované v Německu, Belgii, Nizozemsku, Itálii a Turecku. Ty mohou plnit taktické, ale i strategické úkoly, a to jak podle zvolené ničivé síly, bomby B-61 se údajně vyrábějí s výbušnou kapacitou od 0,3 až po 400 kt TNT, tak i podle vybraného cíle. Proto Pentagonu tak záleží na budování infrastruktury pro letadla F-35 v Česku a na Slovensku. Hledání rozumu. V této chvíli je nasazení vojáků NATO na Ukrajině na druhém stupni konvenčního eskalačního žebříčku. Bezprostřední zatažení Česka či Slovenska do války nehrozí. Na tomto žebříčku však za jednotlivé příčky přeskočit stačí k tomu jen několik rozhodnutí státníků. Nadějné je, že po schodišti eskalace lze nejen stoupat, ale i sestupovat. To je důležité, neboť velkým problémem se stává, že pokles úrovně západních politických elit doprovází nástup umělé inteligence na bojiště. Vývoj postupuje v přímém protikladu vůči třem zákonům robotiky Izáka Asimova, podle kterých pevným principem je, že robot nesmí ublížit člověku nebo svou nečinností dopustit, aby bylo člověku ublíženo. Lze pokládat za velké štěstí, že v otázkách války na Ukrajině není příliš významné, co říkají členové České vlády či náčelní generálního štábu armády České republiky. Zásadní je postoj Washingtonu. Zdá se, že instinktivní pragmatismus, kdy pravdivé je to, co je aktuálně užitečné, že ne politiku USA do všech míst, kde je, byť třeba jen zánlivá možnost zisku. Slabost či přímo mocenské vákum kdekoliv ve světě mají pro Washington nepřekonatelnou přitažlivou sílu. Výsledkem je dvojí vyčerpání. Především je to obrovské zadlužení Spojených států, protože náklady na snahu obnovit hegemonii jsou vyšší než zisk z hegemonie. Vyčerpání je patrné i v rovině rozhodování, přetížení ústící v neadekvátní reakce na konkrétní situaci. To se projevuje například jako ztráta vize původně stanovených priorit. Dílčím projevem této skutečnosti je, že Washington sice několik dekád vyhlašuje za svého hlavního konkurenta Čínu, ale uvízl ve 20-leté válce v Afghánistánu a sotva z ní utekl, vyčerpává se na Ukrajině a v západní Ázii. V tomto zmatku je nutné neustále opakovat, že válka na Ukrajině musí co nejrychleji skončit. Je zbytečné fňukat nad tím, že hrozí ztráta hranice z roku 1991. Situace je taková, že Kiev si dnes vybírá jen mezi špatnými rozhodnutími a tím nejhorším je pokračovat ve vzájemném zabíjení. Stali se nějaký ukrajinský politik překážkou na cestě k dohodě o míru, měl by prostě odejít. To není hra o zachování prestiže. Tohle je válka, která může eskalovat. Válka, v níž umírají lidé. Na řadě je komentář Jindřicha Kulhového. Takové nic před volbami. Do voleb do Evropského parlamentu zbývá ještě trochu času a je relativní klid. Vládní koalice využívá hokejového mistrovství k odvedení pozornosti od tragického hospodaření a vysoká návštěvnost sportovní akce ukazuje na strategii typu dejte lidem hry a chléb a budete mít klid na vládnutí. Jen ten chléb chybí. Mezitím si ve sněmovně schvalují korespondenční volby, které jediné mohou manipulovatelnosti pěti koalici udržet u moci a nadále ji nechat zadlužovat Českou republiku. Plánované schodky rozpočtu na příští roky jsou stále stejně šílené a blíží se snížení ratingu naší zemi. Ve vládní koalici se diskutuje o novém zákonu, v němž je bodem sváru podávání výpovědí bez udání důvodu – je v celku jasné, že si to mezi sebou nakonec dohodnou a má to budit dojem demokracie. Dále nám stoupá inflace, s také marže nadnárodních obchodních řetězců. Fiala prohlašuje na všechny strany, jak si s kritickou situací naší ekonomiky poradil a nikdo však nelže víc než on – Sice mu na záda dýchají seznam a Forum 24 se svými informacemi o těžkých ruských ztrátách a ukrajinských úspěších na bojové linii, ale premiér je ve fabulaci i tak nedostižný. Každopádně pěti koalice není před volbami moc vidět a v celku logicky je nevýrazná. Její voliči jsou v určitém počtu jistí, takže lídři kandidátech se do Bruselu dostanou. Představa dalších eskapát Zdechovského, kolaborace Niedermayera, stále stejného Vondry a jeho blízké Vrecionové je odpudivá, ale to si voliči združení spolu nijak moc neuvědomují. A tak o šanci dostat se do Evropského parlamentu bojují především nové tváře a rozhodně mají v ruce mnoho dobrých argumentů. Dokážeme si představit i jiné koalice, než je spolu. Neparlamentní opozice má nyní více osobností, než tomu bylo dosud. Co říkáte počasí? Je takové prostě zvláštní, už jen málo kdo věří tomu, že se o nikdo nesnaží ovlivňovat. Média občas přinesou informaci, že se někdo o tomto fenoménu zmínil. Nicméně, zatím je vše spíše na úrovni konspirací. Jisté je, že se stále častěji objevují jevy které ještě nedávno patřili k naprosto jiným lokalitám. Supercely, povodně, záplavy, to vše se stává v Evropě normální. Ještě nedávno nás strašili oteplováním planety, teď přišlo na řadu ochlazování Evropy. Kdyby se nikdo do ovlivňování počasí necpal, nic tak dramatického by se nedělo. Příroda i planeta mají nastavené své cykly a s nimi lidé dokázali žít po celou svou existenci. Nyní se ze všeho hned skládají a pořád se snaží něco ovlivňovat. Vyhazují se obrovské sumy peněz za nesmysly, ničemu se nepomáhá a ještě jsme na tom mnohem hůře. Kdybychom vše nechávali plynout v co nejpřirozenějším prostředí, mnohému bychom ulehčili. I sobě. Stále více lidí upozorňuje na další věc. Celý Green Deal postavený na nových zdrojích energie potřebuje prokazovat jejich ekologický přínos. Jenže vše kolem solárních a větrných elektráren či elektromobility ukazuje na tragické dopady likvidace odpadů po této ideologii. A protože odpady jsou podstatně větším problémem a zátěží než samotná výroba, Přičemž ekonomický nesmysl v podobě vyšší energetické spotřeby na vznik solárních panelů či větrné elektrány, než kolik jich za svou životnost vyrobí, jsou důvodem, proč celý Green Deal považujeme za zločinné spolčení politiků s a obchodníky se strachem. A to samé platí o jednom z jeho odvětví, tedy o elektromobilitě. Ať si každý jezdí v čem chce, ale ne za cenu diskriminace ostatních. A to se prostě děje, vys různá zvýhodnění pro uživatele pojízdných vysavačů. Ticho před volbami je záměrné a nebude trvat dlouho. Pětí koalice evidentně pokračuje v destrukci státu a míní u tohoto tendu setrvat. Nesmíme se nechat ukolébat a hlavně je třeba ty grázly nevolit. A dnes ještě jednou časopis Argument ale tentokrát je Jan Keller neschopní proti všeho schopným. Jan Keller píše, že současné poměry v České republice a Slovenské republice občanům říkají, že jediné, co demokracie nabízí je volba mezi těmi schopnými naprosto všeho a mezi neschopnými alibisty. Poměry na politické scéně jsou dnes v Česku a na Slovensku velice podobné. Stát se naštěstí podařilo smírně rozdělit, takže byl vytvořen prostor pro dva menší a z mezinárodního hlediska méně významné státní útvary vnitřně až po okraji, naplněné téměř identickým nesouladem, napětím, nespokojeností a doutnajícími konflikty. U nás i na Slovensku se z mnoha drobnějších a politicky nesourodých uskupení formují dva velké tábory, které stojí ostře proti sobě. Jiskří to mezi nimi tak, že to prorůstá až do nenávisti. Situace je o to nepřehlednější, že do pozadí ustoupil rozpor mezi levicí a pravicí a prakticky neexistují klasické politické strany, které v normální politice tento rozpor reprezentují. Spolu s tím ubývá na věcnosti diskuzí, převládají emoce, argumenty jsou nahrazovány nadávkami a všemožným hanobením stoupenců opačného tábora. Pod povrchem těchto společných rysů můžeme však vysledovat určité odlišnosti v povaze politických sil, které se v obou zemích projevují. Taktika jednoho ze znesvářených táborů v nich spočívá v obvinování lídrů opačného tábora z toho, že jsou schopni naprosto všeho. S vydatnou pomocí médií hlavního proudu se tyto osoby mění v symboly čirého zla. V Česku byl takto prezentován nejprve Miloš Zeman a po něm především Andrej Babiš. V určitém odstupu za nimi daném menší politickou váhou následují Tomio Okamura a nejnověji Jindřich Reichl. Na Slovensku byly do stejné role dosazeni především Robert Fico a Robert Kaliňák. Tábor, který sám sebe označuje za jediné reprezentanty jinak pochopitelně zcela pluralitní demokracie, vyní tyto osoby z populismu, ze šíření dezinformací, z vrozené neúctých zákonům, z nepodložené kritiky Evropské unie a obecně Západu, z nedemokratického charakteru stran, které založili, a ze směřování k totalitě. V tvrdším provedení pak ze spolupráce s mafií, z trestných činů nejrůznější povahy a z posluhování ruským, pokud nepřímo čínským zájmům. Jejich vyřazení z politického života jakýmkoliv způsobem je považováno za naprosto základní předpoklad zdravého směřování naší křehké demokracie. Se zlem se nediskutuje, zlo je třeba rázně vymítit. Opačný tábor se nedomnívá, že by proti ním stáli lidé všeho schopní. Právě naopak, poukazuje na jejich nekompetentnost a soustavně projevovanou neschopnost řídit a zpravovat zemi. Na Slovensku se stal symbolem těchto vlastností Igor Matovič a řada členů jeho vlády. Uvádět přehled politiků, podobně nízkých kvalit a podobně vysokého sebevědomí v Česku by přesahovalo rozsah tohoto článku a týkalo by se hlavně vládních činitelů, také vedení obou parlamentních komor. Souhrně je jim vytýkáno, že nehájí zájmy naší republiky, ale zájmy nejrůznějších lobby, energetika, obchodní řetězce, bankovnictví, zbrojní průmysl a jiné. Většinu z toho na úrovni nadnárodní. Dále se jim vyčítá, že nejsou schopni a možná ani ochotni chránit vlastní občany v oblasti bezpečnosti, migrační politika, riziko šíření infekčních nemocí, hrozba zatažení země do války a jiné. Politici, kteří jsou podezíráni z naprosté neschopnosti, obhajují nedobré výsledky v rezortech, jejich řídí a za které zodpovídají neblahým dědictvím všeho schopných politiků, které nahradili ve funkcích. Je to problematická strategie, neboť v občanech budí dojem, že jedinou volbou, kterou jim naše demokracie nabízí, je právě jen výběr mezi osobami schopnými naprosto všeho a mezi neschopnými alibisty. Pocit bezvýchodnosti, který odtud pramení, není dobrým příkladem pro uklidnění situace a pro obnovení takového modelu politiky ve kterém je střídání ideových soupeřů u moci projevem zdravého chodu demokracie, nikoli projevem jejího smrtelného ohrožení. Vážnost situace přímo nutí ukončit rozbor poměrů, ve kterých jsme se patrně svojí vlastní vinou ocitli v méně pochmurném tónu, Snad mají pravdu optimisticky založení občané, kteří doufají, že se obě námi popsané tendence mohou přece usmířit a mohou být naplněny současně. Snaději přitom zhlížejí k osobě prezidenta Petra Pavla. A je tu dnešní poslední komentář. Jeho autorem je Štěpán Cháp. Právo být manipulován. Miluji ten náš svět ve zdejší, manipulacemi a jejím potíráním naplněný. Česká pirátská strana představila 12 bodů, které by stát měl bojovat proti dezinformacím a učinit ho tak ještě nemocnějším. Pojďme vy naši piráští Pavlíci Morozovové vstříc lepší budoucnosti. Před půl rokem vyhrál v Holandsku volby Herd Wilders, Konzervativní pravicový politik, který by rád do veřejné debaty Holandska i Evropské unie vložil trochu realističtější přístup k migraci a zelené transformaci. Médii i těmi správnými politiky je nazýván jako populistický, krajně pravicový, extrémně pravicový. Stejného označení se dočkala i italská premiérka Georgina Meloniová. Před volbami ji piráti nazývali neofašistickou. Meloniová se chvíli po volbách věřila svým předvolebním slibům, tak ji ti správní politici s pohrdáním vzali mezi sebe. V našich vodách připomeňuje vládní označování parlamentní opozice za populistickou či extremistickou. Kouzelně o opozici mluví premiér Fiala, který jen své koaliční vládní strany nazývá demokratickými, ty další demokratické podle něj nejsou, a opakuje to do zblbnutí jako kafemlejnek Josefa Gébelse a jeho stokrát opakovaná lež, jež se stává pravdou. Ve stínu této velice kuriózní parodie na demokracii se podívejme na pirátskou krádež samotné demokracie, převtělené do 12 bodů té nejryzejší demagogie. Za prvé, odříznutí infošmejdů od veřejných peněz. Konspirační a dezinformační weby už nedosáhnou na veřejné peníze, přičemž není definované, co jsou konspirační a dezinformační weby. Dle libovůle vládní chunty, předpokládejme. Nebo na radu zpřátelných neziskovek. Za druhé, strategická komunikace na klíčových resortech. Klíčové instituce reflektují potřebu strategické komunikace. A aktivně se zapojují do boje proti dezinformacím skrze tvorbu vlastních kampaní. Jde pod tím tušit onu pověstnou rakušanovou předvolební akci za 40 milionů? Asi ano. Za třetí, koordinovanost strategické komunikace. Protože levá ruka státu neví, co dělá pravá, o nohách nemluvě, chce to velkou koordinaci v potírání dezinformací nikoli v budování prosperity státu, z které nutně plyne, že nebude důvod ke stížnostem, tedy ani živná půda pro dezinformace, ale piráti chtějí bojovat, nikoli v budovat. Za čtvrté, důsledný monitoring a rychlá reakce. Jinak řečeno fízlování. Zbytnění role policie České republiky jako vechního dozorce, který bdí nad poslušností obyvatel a kde jaký komentář na sociální síti jezdí probírat s pachatelem komentáře k němu domů. Už jsme takovou policii měli, říkalo se i veřejná bezpečnost, po případě ve vyšších úrovních poroby státní bezpečnost. Správný směr pirátského přemýšlení. Za páté, vyhodnocování investic. Stát nezřídka, kdy investuje do osvětových a informačních kampaní, ale jsou zoufale neefektivní. A když jsou neefektivní, tak do toho musíme nalít víc peněz. A budou pak efektivní, nebo jen o něco dražší, ale stále nádherně neefektivní. Za šesté, vymáhání platného práva v online prostředí. Ano, prosím, soudru vyšetřovateli, býte tu svobodu, býte, co nejvíc to jde je sparchantělá, žije v domění, že státu není o to, aby určoval, co je pravda. Býte jsou soudruhu piráte. Za sedmé, moderní školství. Více nezisku ve školství, více ideologie do školství. Kritické myšlení budovat předkládáním té jediné správné pravdy a cesty. Mohl by do škol na besídku s dětmi zajet Tomio Okamura? Já si myslím, že jeho SPD je demokratická strana, rozhodně netrpím pirátským stihomamem o tom, že Okamura je populistický extrémista, prostě politik a jeho vyhraněný pohled na společnost a politiku. Podobně jen z druhé strany, jako mají vyhraněný pohled na společnost a politiku piráti. Jenže Okamura je fujky, extrémista, populista ten do škol nesmí. Demokratická pikarová Adamová může, Okamura nemůže demokratická Pekarová Adamová může, Okamura nemůže. V demokracii a svobodě se může, v předpeklí nesvobody snad až totality se nemůže. Děti je nutné převychovat. To věděl Hitler i Stalin, vědí to i piráti. Za osmé, podpora občanské společnosti. Nezisk je potřeba krmit, krmit a zase krmit. A pokud možno rozšiřovat jeho pravomoci, vždyť brzy bude nezisk známkovat média a podle jejich známek pak média budou moci dosáhnout na peníze a inzidenty. Vyhladovění to je věc. Za deváté, odolný stát. Tady pirátská rudá mládež usiluje o to, aby státní organismus a jeho byrokratická mikroflora procházela pravidelným školením mužstva i ženstva, abychom byli s piráty korektně genderově vyrovnaní. S tím už přišel Rakušan, ne? Jeho kryt sleduje úředníky a dbá na to, aby byli politicky uvědomělí a fandili rudé mládeži. A nebo už je to pasé a je potřeba trochu celostátnější kryt? Za desáté, spolupráce státu s veřejnoprávními médii. Omf, toliko k nestranosti veřejnoprávních médií. Za jedenácté, právo nebýt manipulován. Ochrana před podvodnými videi i výstupy vytvořenými umělou inteligencí. Tam ten smysl rozhodně je, protože s umělou inteligencí na koni se lidstvo zcela jednoduše může ocitnout pod koněm. Za dvanácté, Posílení transparentnosti. Opět nic proti. Bod, který má zavést povinnost, že policie musí nahrávat průběh zákroku a poskytnout ho k prošetření. Čím více policii utáhne řetěz, tím lépe společnosti je. Až na dva poslední body, které Pirátům místě vpašoval do 12-bodového ponížení svobody nějaký pravověrný svobodomyslný potentát z jejich korzářských začátků, se jedná o čistě soudružskou akci zaštiťující pro nás prostor, povinné ticho a strach mluvit. To vše ukryté za fádní definicí, nedefinicí, dezinformace, kam se vejde jak skutečný vliv jiných států, tak i běžná opozice. Vejde se tam jak kremelská propaganda, tak i Orbán, Fico, Wilders, Okamura, jsem tam i Babiš a podobní. Stát má jít cestou budování prosperity. V prosperitě není živná půda pro dezinformace, protože lidé prosperují a nemají proč brblat. Stát, který neumí uhnout prosperitě, naopak prosperitu svou zbytnilostí potlačuje, už je místo jen na státní dozor nad pravdou. A takový dozor vždycky, vždycky dopadl velmi nešťastně. Soudruzi Piráti chtějí zavádět dozor nad pravdou, protože k prosperitě náš stát dovést neumí. Snad ani nechtějí. On je ten dozor v počátcích jednodušší, ale jen v počátcích, milí soudruzi piráti. Ale pozor, jsem dezinformátor, jakákoliv kritika systému a vlády je totiž řízena nepřátelskými mocnostmi, které chtějí spochybnit víru ve správnost konání naší chunty. Sice mi mocnosti zatím ani jednou neposlali notičky ani výplatu, ale na tom nezáleží prostě dezinformátor, nesouhlasí a brblá. To je logika chunty. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.